Dobrý večer. Já jsem se teď dozvěděl jako pro mě úplně novou věc. A myslím, že tady asi pro hodně mužů taky bude úplně něco novýho. Přišla za mnou moje přítelkyně a řekla mi, že na vztahu, jako na vztahu, se musí pracovat. Přesně takhle, jako čumí pán, jsem čuměl. Ale je vidět, že paní vedla asi ví, o čem mluvím, jo. A pak pokračovala, říkala, že ten vztah je práce jako každá jiná. Tak to jsem nevěděl, já jsem si vždycky myslel, že práce to děláte přes den nebo mimo domov. A že když přijete domů, tak už máte volno. Ne. Čeká na vás ještě větší práce. Práce na vztahu. A pak říkala, že v tom vztahu byli partneři, jako na tom vztahu, měli pracovat oba rovnoměrně. Stejně, ale prý v našem případě to všechno od dřevona sama. A já, konkrétně já, myslím moji osobu, se dvakrát moc nepředřu. A dokonce ten vztah přirovnala k takový jako kárce. A řekla, že tu kárku by ty partneři tím životem měli táhnout oba dva rovnoměrně. A v našem případě tu kárku táhne ona sama. A já to jenom takhle ležím a vezu se. A mě to hrozně rozesmálo, když to řekla. Což chápete, že nebylo v tu chvíli moc hodný se smát. Kde ona se okamžitě nasrala. Což je zajímavý, že se vždycky nasrali, když mám dobrou náladu. Ale mě pobavila ta představa té kárky. Rozumíte, já jsem si představil tu ženu nebo dívku, jak jde a takhle táhne tu svoji kárku. A tam leží ten rozvalený chlap. A ani neví, kam se jede. Ne, si to představte, tady v Praze na Václaváku, jak jdou přes den ty ženy s těma svýma kárkama. A každá tam táhne toho svýho chlapa. A i tam ty chlapy leží v těch kárkách, a za sebe mávají, no se káry. Ale kam jedete? Člověče, já tě ani nevím, kam to ona směřuje. Jo, občas se stane, že do té druhé kárky přilezete jako na návštěvu se podívat. A tam pak sedíte s tím kámošem, pijete pivo, koukáte na fotbal. Ona zatím táhne dva. Ani o tom neví. Máš jí slušně vycvičenou, dobře tě táhne. Pak se musíte vrátit zpátky do své kárky. Pozor, to je hodně náročná věc. Protože si nesmím všimnout, že jste byli pryč. To opravdu přelejzáte, lavírujete, aby se nepřepadli. Občas se stane, že někdo vypadne a už nenaskočí. Tyhle ty borci pak sedějí na silnici, jenom v trenýrkách a koukají, jak jejich kárka mizí v dálce i z půlku jejich majetku. To se teďka stalo mému kámošovi Karlovi. A tam ta řidička kárky byla opravdu šikovná. Protože on takhle seděl, v podstatě mu zbyla jenom bederní rouška. A koukal, jak v dálce mizí obložená kárka, na ní dvě chalupy, čtyři byty, bankovní účet, auta, a dal jenom pápa. Já to jsem se teďka dozvěděl, že to je taky jako kárka, že partneři by jí měli táhnout oba. A pak jsem se taky dozvěděl, že vlastně ty partneři by v tom vztahu měli mít takové jako společní aktivity. To jsou takové věci, co ten vztah jako utužujou a když ty partneři něco dělají dohromady, to posouvá ten vztah dál. Já teďka mluvím trošku jako párový psycholog, ale mám to naučený z domova. A ta společná aktivita, to je třeba, koukám tady na vás, vy dva jste tady spolu, předpokládám. Jo, jste tady spolu, tak úplně vrtíte stejně hlavou, tak je vidět, že jste spolu už dlouho. Takže to je společná aktivita, že jste šli dneska na to představení. A čí to byl nápad, že budete? No tak oba ukázali zájmy na sebe, tak byl to pán nebo paní nápad? Spíš paní, to jsem si myslel. Takže jste vymyslel společnou aktivitu, jdeme, pán šel, má tady teďka připsaný plusový body, že je společná aktivita, kárka je zaparkovaná venku. Pán se trošku uvolnil a po přestávce bude pít jedno pivo za druhým, než zase nastoupí do kárky. A zítra předpokládám, by mohl mít volno z kárky, ne? Jo, je to tak. No, za společnou aktivitu zítra bude volno. Je to tak. A tady to je ta společná aktivita. A já jsem si vzpomněl, jak my jsme v tom vztahu měli naší první společnou aktivitu. To bylo, že jsme spolu jako krásně chodili, ta naše kárka vyjela a už jako po chvíli bylo jasný, že zrovna já moc nepotáhnu.
A i ta přítelkyně přišla s tím, že takhle to nejde, že bychom ten vztah měli posunout, něco udělat, zapracovat na tom vztahu. A já jsem se hrozně polekal, jak slyším o práci. Protože hlavně v jejím pojetí pracovat na vztahu znamená makat 24 hodin denně. Brát neplacený přes časy. Jezdit na školení k její matce. To jsou ty nejhorší team buildingy. Kdyby to bylo jenom na mě, tak bych sem klidně zvládnul třeba 2-3 práce najednou. Ale to nemůžu, to jako vedlejšákem zakázaný. A tak já jsem se prostě... Tamhle pánovi to došlo. Asi na tom bude podobně. A takže já jsem se prostě jako rozčil a říkal jsem si, tak to ne, já na žádném vztahu pracovat nebudu, táhni si tu kárku, sama najdi si nějakého jiného tahou, na to teda ne, já vystupuju z kárky. A přišel jsem za ní s tím, že se rozejdeme. A jak jsem byl takový jako rozjitřený v těch emocích, tak jsem se normálně přeřekl. A místo rozejdeme se, jsem řekl, nechci se ke mně nastěhovat. A byl hned na světě další společný projekt. Bydlení. A už ta kárka prostě zasvěla radostněji. Co? A potom přišla zase další krize, už po čase zase kolečka začaly drhnout, já už jsem z té kárce trošku usínal a zase přišla, že bychom to měli posunout, zapracovat na vztahu, něco s tím udělat a tak jsem řekl, tak teďka už ne, teďka už se nachytat nenechám, tu kárku si prostě táhni sama a opravdu ostře zbal si kufr a vypadni z mýho bytu. Takhle ostře jsem to neřekl. Já jsem se přeřekl a řekl jsem, mohli bychom si do bytu koupit nějaký společný zvířátko a koupili jsme si králíka Bobka. Další společný projekt. Ale pozor, to znám chlapy, to jste přeřekli mnohem hůř. Já znám chlapy, to jste přeřekli a mají doma čivavu. Nebo znám chlapy, to jste přeřekli a mají doma děti. To já se zatím přeřekávám přerušovaně. Takže byl ten další společný projekt, zvířátko, kárka zase jela radostně, ale po čase to zase začalo drhnout a přišla opravdu ta největší krize ve vztahu. To už opravdu nám upadly ty dvě zadní kolečka. Ten spodek té kárky, já už jsem, musím říct, v podstatě si kárka ani nevylejzal, já jsem tam prostě ležel a zadkem jsem dřel o kamení. A teď přišla, takhle to nejde, musíme zapracovat na vztahu, něco udělat, posunout to. A teď jsem řekl, tak teďka už ne. Teďka fakt už ne, tu kárku si prostě fakt táhni sama. A opravdu, abych se nepřeřekl, tak jsem se před zrcadlem naučil větu, opravdu přesně, jako se učím roli, i s gestama, jo. Zbal si králíka a kufr a oba vypadněte z mýho bytu. Zbal si králíka a kufr a oba vypadněte z mýho bytu. Zbal si králíka a kufr a oba vypadněte z mýho bytu. Zbal si králíka a kufr a oba vypadněte z mýho bytu. A pak jsem řekl, nechci si mě vzít. A byl na světě ten největší společný projekt zásnuby. A tady u toho jsem si uvědomil ten pohled, nebo ten rozdíl toho pohledu na romantiku muže a ženy. Protože pro ní to byla opravdu velká romantická událost, ty zásnuby. Pro mě to byla jenom taková jako technická věc, jenom dolej benzín do kárky. Aby jsme zase chvíli jel dál. My jsme večer po těch zásnubách seděli doma, ona takhle psala kamarádkám všem nadšený SMSky a posílala jim fotky toho prstenu, hlavně tím nezadaným a tomu psala, doufám, že vás takový štěstí jednou potká taky. V duchu si říká, doufám, že ve krávy budu jediná. Já jsem tam takhle seděl, tak jsem neviděl, co mám dělat, tak jsem tak koukal. Jako přiznám, že jít do hospody ve večer zásnub bylo trošku ostrý i na mě. Tam takhle sedím, ona se jenom na mě podívala a říká, hele, a proč ty vlastně kamarádu nenapíšeš, že jsi se zasnoubil?
Říkám, cože? To mě vůbec nenapadlo, že bych teď napsal Karlovi, on má po tom rozvodu, je půlnoc, tak teďka bude zlitý někde v baru, pravděpodobně už se přesunul na striptýz. Teď je v tom striptýzovém baru objednanej privát table dance, nad ním ta stripterka, ohromný silikonový pětky, on jí drží za boky, ona se na něj sedá a jednou v kapse vybruje telefon, co se stalo takhle vážně, opravdu kdo píše, Pavlásek, co se děje? Nazdar, kámo. Neuvěříš, co fantastickýho se mi dneska stalo. Normálně. Normálně já jsem se zasnoubil. To by mu ty kozy asi pěkně zhořkly v ruce. A na závěr řeknu, co pro mě symbolizuje ten rozdíl pohledu na vztah muže a ženy, je přirovnání s dýní. Já vám řeknu, jak jsem přišel na přirovnání s dýní. To se stalo jeden den. Jsem měl takový ten den, že jsem se ráno probudil a byl jsem nasranej. Já nevím, jestli to znáte, prostě být jen tak nasranej. No to dneska není moc v módě, dneska je v módě být furt jako vysmátej, asertivní, furt v pohodě, jo. Mít srovnaný čakry, to já nemám. Jo. Hele, já mám v těle čakry rozmrdaný jednu přes druhou. A kdybyste srovnali, tak bude po mně. Víte, co je taková ta zdravá nasranost? Být prostě občas nasraný, abyste pak se mohli být v pohodě. Tak prostě se jen tak jste prostě nasraný. Jsem se prostě probudil a už se probudíte, kouknete vedle koho jste se probudil a už vás sere. Jdete do přecíně, tam z klece čumí králí bobek a už vás sere. Pak jsem měl na představení autem po dálnici, teď prostě zácpa, tam ty auta stojí vedle sebe a teď vy jste nasranej v tom autě a vedle vás sedí úplně stejně nasraný řidiče a koukáte přes ty okýnka na sebe a jste prostě jen tak nasraný, kdybyste v tu chvíli mohli tomu druhým dát pěst, jak to uděláte? Jak v tu chvíli brokovnici, tak všechny okolo sebe postřívat sebe nasraný. Víte, co je taková ta bezdůvodná nasranost na celý svět? V tu chvíli vám nepomůže nic. Ani písnička o Tomáše Kluse vás nezachrání. A do týhle tý nasranosti, podotýkám, byl zrovna Halloween, mi přišla SMS-ka z domova od přítelkyně. Zlato, ozdobila jsem dýni. A tam na tom telefonu byla vyfocená ta dýně na stole. Ty svíčky, ta domácí výzdobička. A koukám na tu fotku a říkám si, já jsem teďka chtěl tady prostě pozabíjet celý svět, jak jsem byl nasranej, všechny okolo sebe. Ale ta dýně, ta ozdobená dýně, mě z toho zachránila. A tam mi došel právě to přirovnání s dýní, ten rozdíl toho pohledu muže a ženy. Protože my muži prostě přes den potřebujeme furt válčit se světem, dokazovat si svoje ego, furt se překonávat. Aby jsme pak prostě přišli domů do té kárky, pracovat na tom vztahu. A tam prostě najednou na nás čeká láska, klid, mír a pohoda, který pro mě symbolizuje ta ozdobená dýně. Já nemám tady úplně na konci pointu, jo, protože já se vždycky na konci hrozně dojmu, jak se vzpomenu na tu dýni. A budu teď muset jít do šatny, se podívat na mobil, to přišlo za zprávy. Jak to vypadá doma v kárce. Jestli se tam během nepřítomnosti nenastěhoval nějaký jiný pracant.